Čas zavařování, ostatně léto, takže tady s paní domácí teď zpracováváme 10 kg okurek. Něco málo kopru samozřejmě. A až se tohle udělá, tak se možná strčí ještě jedno kolo. A co vy, přátelé, jak jste na tom? Taky už zavařujete a nakládáte? První kolo odbitý, teď jdeme do druhého. Tady je ještě 25 skleniček. A samozřejmě deko nebo lako, ocet, ve sklenicích je kopr. Letos to bude bez cibule, bez mrkve, nějak mě to nenadchlo. A křen jsem si zapomněl koupit. Hele, ještě technická, tohle bílý není koks, to je normálně cukr, jo, který se přidává do toho nálevu. No, a s okurkama hotovo, nechytla mi jedna sklenice. Ale to neva, to bude jako rychlokvašák. Toho vdechnu během 3 týdnů. No a tohleto všechno nechám porazit a hýbaj do špajzu před dalším kolem. Jo, mimochodem, třešňová zavařenina.